Nestihla jsem to natočit, protože se mi akorát předávaly záběry ze včerejška z karty do počítače. Ale na krabici tady na balkóně, kde mám to cukroví, no mé, byl pták a kloval do té krabice. Takový klován, nebo si se... No. Jedna nejenom. A čo? A teď já vidím a on úplně kloval do té krabice zmetek. Ptáci. Uhlavní nepřítel. To je hrozný. Že je ta krabice zadělaná, tam se nemůže dostat. To by leda by prokloval tu izolepu a ona by se otevřela. To by musel být velmi nadprůměrně inteligentní pták, aby tady to zvládl. Kloval do toho kartonu, blbec. Opeřený blbec. Já nevím, tak kdyby asi kloval intenzivně. Ty je to nějaká protlačená, ale to asi není od toho ptáka. Zase klídeček. Byl malej ten pták, na to nestačí. Chudák podvyživený nějaký chtěl. No, určitě podvyživený. Si chtěl jít trošku cukrovíčka? Dám. A ještě ho tady vyhnala. Sami máme málo. Ten v životě jsem nečudal takhle vystartal. Tak měl sprint, krátká vzdálenost, ale extrémní rychlost. Já první co, letěla jsem pro kameru, že vám toho ptáka natočím. Zjistila jsem, že v kameře není karta. Tak jsem letěla sem a zaťukala na to okno. Přijítla jsem k oknu, zaťukala jsem na ní a ten pták odlít. Chudák pták, jestli přežil ten šok, tak... Pták možná dostal infarkt. Ne, pták přeletěl na vedlejší balkon, ale tam určitě, tam určitě nemají cukroví. Už je to tady. Prosinec, buď celý prosinec na hlídce tady u okna. Jinak krásné dobré ráno. Vítejte u Vlogmas číslo 11. Dneska je sobota, 11. prosince. A pak vždycky čekáš ty na mě. A vypadá to, že já zdržím. Přitom já už jsem tady hotová půl hodiny. Tašky mám. No ještě tašky budu brát. Dneska testnu novou bundu. Jdeme na nákup. Takže jsem si říkala, že ji vytáhnu. A Jenda prostě klasicky, já už jsem půl hodiny hotová. A Jenda se pak prostě najednou... zblázní a pak je hotovej, aniž by mi řekl a čeká na mě. To jsem neslyšela. Co asi ty ptáci doma? Ty kokos, tak tam je bré, tam je podle ptákový mě, bré. Podle mě přijedeme z nákupu a bude proklovaná díra do krabice a tam ptáci. Si bys třeba v rohlíčkách. Si bys v rámci třeba DIY neměla udělat nějakého strašáka? A nebo ochranou klec na cukroví před ptáky. To je taky možnost. Díky za zajímavý podnět na video. Co je dneska v kalendáři? Tady je 11. Bude bonbon. Jo. Bonbon. A co mě čeká zítra? Je, tam bude takový to malý vajíčko. 13. vždycky hledám, aby věděla, na co se můžu těšit. No ve 13. bude Kinder čokoládka. Musím se to podle toho tvaru dá hezky odhadnout. Nejlepší bude 21. Tam bude se ta figurka. A 24. moje vajíčko. Zdravím z lesa. Dneska jsem si myslela, že ten les nestihnu. Ale stihla jsem, protože já jsem měla jít odpoledne na jednu kolaudačku, která byla pro nemoci a nízké účasti odložená. Takže mám dneska volnějc, než jsem si myslela. Myslela jsem si, že to bude takový ten den, jako sestříhat vlog, pak rychle na kolaudačku, pak nám jdou ještě kamarádi dneska večer na, máme takový jako diskovky večer, si přijde pár kamarádů a budeme hrát diskovky. That's it. Takže jsem si myslela, že jako půjdu na kolaudačku, pak rychle zpátky, udělat nějaký pouštění. Potom bude večer s deskovkama, ale nakonec se mi odpoledne krásně uvolnilo, takže jsem vyrazila ven. Takže video mám sestříhaný a odpoledne budu doma tak jako vegetit, poklízet, chystat to občerstvení. Jak jsem si všimla, že zase jako ten u mě nekonečně pořád jako lidi píšou, když chodím takhle jako do lesa, že se o mě někdo jako bojí, někdo tam psal, že sledoval záběr za mnou, jestli za mnou někdo nejde. Prostě tady v lese, v tomhle počasí, jakože by tady někdo čekal jako za stromem,
a číhal jako na mě. Vyloženě. To já se jako víc bojím někde jako v civilizaci. Jako mnohem víc se bojím, když jdu někde u nás na sídliště v nějakým podchodě, než tady v lese. A zase jako ač jsem trošičku pošahaná těma všema krimi seriálama a podcastama, tak jsem pořád přesvědčená, že největší většina lidí prostě nejsou násilníci a úchylové. Takže jako ta možnost, že by zrovna tady nějaký úchyl šel na procházku a potkal mě a přepadl mě tady jako velmi malá. Už bych nemohla vystrčit vůbec jako nohy z bytu. A tohle já odmítám. Já prostě miluji své procházky v lese a nebudu trčet doma kvůli tomu, že se bojím nějakého přepadení, protože mi tady fakt v lese reálně ta pravděpodobnost, že mi tady někdo něco udělá, je tak malá, že na ní prostě prdím. Tečka. Třeba jako ve všední den tady vůbec nepotkávám lidi a o víkendu tady tak jako maximálně nějaký pejskaři nebo nějaký rodiny na procházce a to je všechno. Maximálně občas jsou tady nějaký takový jako postarší pánové. Potkala jsem tady tuhle nějakýho takovýho jako dědulu, který tady šel prostě na větvičky. Nějak to bylo nějak koncem listopadu, začátkem prosince, nevím. Tak jsem tady potkala jako dědu, který šel na větvičky. Tak se mnou tak jako zastavil a si chtěl trošku popovídat, tak jako se mě zeptal, jestli jsem vyrazila na procházku, tak jsem řekla, že vyrazila. Tak teda na shledanou. To bylo všechno, takže občas si tady člověk i popovídá v tom lese. Oslíci. Já jak blbě vidím, tak jsem si nejdřív myslela, že jsou to nějaký srnky. Takhle jako u těch chatek jsem si říkala, to je divný. Pak mi došlo, že to jsou osly, oni tady mají oslý kousek. Uvědomila jsem si, že jsem vám zapomněla říct. Ta bunda šedá je fakt super. A je fakt teplá. Je teplá prostě třeba jako vlněný kabát. Není to jako nějaká jarní bunda v zimě na nějaký takový jako přeběhnutí. Jí klidně můžete mít. Já jsem jí měla, když jsme jeli na nákup a jako vůbec mi zima nebyla. Úplně v pohodě, měla jsem pod tím normálně svetr, měla jsem džíny, martensky a úplně na klid. Chlad mě netrápil. Tak, udělala jsem si čaj a jdu tady dodělat nějakou práci na počítači a jdu to tady trošinku uklidit. Už je 7:45, měla by začít připravovat to jídlo, já jsem si tady udělala takovou svoji jako dost pohodičku v obejváku, zapálila jsem si krb, poslouchala jsem tady Good Charlotte, líčila jsem se, při té příležitosti jsem nahrála jedny reels a dneska nás teda čeká večer deskovek, ostatní taky vemu nějaký deskovky, my tu máme deskovky, dokonce máme jednu novou. Pořídili jsme hru Tabu, říkali jsme si, že pořídíme nějakou novou deskovku, kterou jsme ještě nehráli, protože my deskovky milujeme. A tahle jako vycházela hrozně dobře jako takový, to je v těch žebříčkách, těch nejoblíbenějších, nejprodávanějších a tak dále a tak dále. Plus podle různých videí, které jsme o té hře viděli, to vypadalo, že to je přesně hra pro nás a že je to přesně to, co nás baví s naší partou. Takže si myslím, že by to měla být dost velká zábava. A ještě než se pustím do přípravy toho jídla, tak vám ukážu giveaway, protože chci do tady toho videa zahrnout giveaway, já to většinou dělám na konci videa, ale nevím, do kdy budeme, to neplánujeme, že by to byla nějaká velká party, ale každopádně si myslím, že večer budu utahaná a už nebudu mít energii na to, kde mám stativ. Asi v pokoji. Vám ukazuje tu giveaway, takže vám ji ukážu teď. Tak, další giveaway bude o, určitě jste taky měli video viděli, o tuhle tu bombovou Kiehl's extra edici. Je to speciální edice jejich bestsellerů, top produktů, nejoblíbenějších produktů. Za mě můžu potvrdit, za tyhle produkty bych dala ruku do ohně, jsou úplně skvělý a je to prostě speciální edice ke 170 letům. A je to edice
jak jsem řekla, bestsellerů. Nejsou to žádný jako nový produkty, ale jsou v nových, naprosto nádherných obalech. A já jsem se rozhodla celou tu edici, všechny produkty, respektive který jsem dostala, a řekla bych, že je to celá edice, věnovat do giveaway. Podívejte na ty krásné obaly. Protože Kiehl's má takovou tu jako lékárenskou historii a tady ty obaly s tím tak jako korespondují a jsou strašně pěkný. Úplně takový jako bych si to dala na nějaký apatikářský stolek. První produkt je jejich tonikum z měsíčku, který já miluji a používám, jenom ho mám prostě v tradičním plastovém balení a ne v tomhle krásným skleněným, který věnuju. Další produkt je jejich nejproslulejší snad, a to Midnight Recovery Concentrate. Je to takový to sérum noční, nádherně voní. Když jsem měla problematickou pleť, tak tohle to mi tu pleť totálně zachránilo. Používala jsem to každý večer, ono je to takový olejový sérum, používala jsem to místo krému každý večer. To je jako dokonalost tohle sérum. Další je jejich velmi známý Ultra Facial Cream. To je zase skvělý krém, opět v nádherném obalu. Skvělý krém, hydratační, nemastí pokožku. Já mám tady ten krém taky v klasickém plastovém balení a mám ho ve svém kitu, používám ho na nevěsty, maturantky, musím si ho pořídit, ještě se dělá jakoby v lehčí variantě, já mám jakoby jiný krém na mastnější pleť, ale ještě se dělá takový jakoby lehčí, takový jako water cream verze, tak ten si musím taky pořídit, ale tady ten, když má někdo takovou jako normální nebo suší pleť, tak je úplně skvělej a univerzální, ten prostě sedne každému. A poslední produkt z tady té edice je oční krém, je to ten jejich oční krém s avokádem, to je takovej, on má takovou jakoby tuhou konzistenci a vám stačí úplně jako takhle malinko, aby to rozemnete mezi prstama a ono to krásně jako stekutí a nanesete to na to okolí očí a ten je taky skvělý, ten jsem měla myslím si v minulosti dokonce dvakrát. A to samý ten Midnight Recovery, ona je to lahvička a si ho stačí prostě 3 kapky a úplně to roznesete na celý obličej a vydrží strašně dlouho. Tonikum taky, krém taky, úplně prostě skvělý produkty. Takže tady ta krásná limitovaná edice je 3. prosincová giveaway a pravidla jsou stejný jako předtím, respektive podobný. Za prvé sledovat můj YouTube kanál, za druhé napsat komentář. Zase kontrolujte si, potom dám to zase na stories, kdo vyhrál a tak. Jo, kontrolujte si, jestli jste nevyhráli, mrkněte do komentářů nebo do stories, abyste věděli, co a jak, aby jsme se nějak jako potkali a napsali si adresu a tak dále a tak dále. Zatím to probíhá, musím říct, úplně v pohodě. Zatím jsem s oběma výherkyněma byla v kontaktu úplně bleskově, takže zatím dobrý. Musím zaklepat. Do komentáře mi napište, tentokrát to vezmeme tematicky jako k těm mým vlogmasům, napište mi vaše nejoblíbenější vánoční cukroví a připište mi k tomu, jestli jste někdy zkoušeli nějaký vánoční cukroví podle mě. Vím o tom, že spousta z vás zkoušelo nějaký moje recepty, ať už to byly marokánky, vanilkový rohlíčky nebo vánočka, tak to mi tam taky připište. To mě taky zajímá, jestli jste něco pekli podle mě a jak vám to chutnalo. Giveaway poběží do dneska je 11. zveřejním 12. večer, takže 13.14, takže do 14. do půlnoci a vítěze vyhlásím 15. během dne na storíčkách a přišpendlím tady dole pod videem v komentářích. Tak jo, jdu připravovat to pohoští. Jo, a každý může napsat jenom jeden komentář. Jsem zapomněla říct. Dneska další recept podle TikToku. Tentokrát to budou řízečky pečený v troubě v cornflakách. Vím, že to je docela takový jako oblíbený recept. Vím, že si dělá nějaký v jogurtu a tady jsem našla jako ve vajíčku. Jsou to takový jakože kuře, okoření se. Já vám dám ten recept tady, ten TikTok zase jdou do popisku videa jako vždycky. Tak cornflaky, ty se taky ochutěj tou samou směsí
a potom se rozklepnou vajíčka, obalí se to a dá se to na pečící papír. Jo, obalí se to ve vajíčku v těch konflikách, dá se to na pečící papír a opeče se to. A k tomu budu dělat ještě šopák a ještě udělám takovej ten obložený tác. Teď nevím, jestli jsem to dávala do vlogu. Asi jsem to dávala do vlogu. Na stories určitě, ale myslím, že to bylo i ve vlogu. Jak jsme šli právě na návštěvu a já jsem tady na ten tác naskládala takový ty sýry, šunky, salámy. Dělala jsem takovou tu salámovou růžičku v té skleničce, v té šampusce. Tak to udělám dneska taky, nějakou takovou verzi. Řízečky obalený, ups, jednou rukou to neuzvednu, jdou do trouby. To je výsledek. Voilà. Řízečky byly dobrý, ale nevychytala jsem sůl, to nemám na cvičení, bylo to málo slaný, ale jinak recept dost dobrý. Teď jdu na tu obloženou mísu. Narození nám koupíš ženský dárek. Drahokam. No, jako je to... je to dost přírody. Drahokam. A je hodně. V tom dárku je hodně jednotlivých... Je to z přírody, dáváš to ženský k narození nám třeba. Tak jsem dělá vědice. Jo, vždycky. No, jinak. Dva, jedna, start. Ve sněmovně se každý rok řeší jedna důležitá věc. Vždycky se říká, jestli bude schodek, nebo... Rozpočet. Ano. Ježiši. Je to... Votočná. Když to chceš udělat, tak musíš vzít do ruky věc a otočit tu hlavní jako funkci. Je to sebe něco? Ty vole, jak to mám říct? Já tak... Sebe, ty vole, selfie, jo. Konec. Jako rozhodující, kdo vyhrává to kolo, jo. Je to takový debilní vynález, který se posouváš dopředu, jenom o autový vahou. Ne, takový novej elektrický. Segway. Tak, všichni odešli. Tabu je úplně skvělá hra, je to fakt super, ale je to fakt zákeřný, je to těžký. Slova jsou těžké. Hlavně vy máte jako slovo, který musíte slovně popsat a pod tím máte pět slov, který nesmíte při tom popisu říct a je to... Musíte ty tabu slova. Takový ty tabu slova, přesně, ale je to jako fakt těžký, že já jsem jako... Když jsem měla popisovat Labe, tak jsem nesměla říct řeka, nesměla jsem říct protéká, já nevím jaký slova, takže jsem řekla, je to taková jako tekutina a nesměla jsem říct země, Česká republika nebo něco takového, jsem říkala, je to taková tekutina, která prostě protéká tím, po čem chodíme, no úplně jako halus. Je to, ale to super. Asi na selfiečko, ale mohl jsem říct. Fotografie. A ty si řekl sebe a tím jsi to jako prohrál. Sebe. A ty si řekl sebe a tím jsi to prohrál. No. A v podstatě, když jako použijete někdo to slovo, který nemůžete... To tabu slovo, tak prohráváte. Vás jako by, tak je to takový jako míček. Máte pískací míček, kterým toho druhého jako vypískáte. A vždycky vás někdo z toho druhého týmu jako kontroluje, jestli nepoužijete to tabu slovo. A je to fakt super. Je to dobrou. Je to dost dobrá hra. Tak jo. Ostatní odešli, my tady ještě vegetíme, koukáme na přátelé, pojeme se lehnout.
Dala jsem dělat do pomalýho hrnce vývar, takže máme na zítra oběd. Já se s váma loučím, mějte se moc krásně, děkuju, že jste se dívali a vidíme se zase zítra u dalšího videa. Čauky! Pozdravíš taky? Nepozdraví.